prodloužení metra A nebo třeba odklízení škod po povodních. To jsou akce, na které si Praha v minulosti musela půjčit miliardy korun. Tyto peníze město doteď splácí. Praha má vlastně dva druhy dluhů. Půlka jsou dluhopisy zhruba 10 miliard korun a půlka jsou úvěry u Evropské investiční banky. Pokud hlavní město bude vše splácet jako doposud, měla by být metropole zcela bez dluhu do roku 2035. Půjčit další peníze si ale může už nyní. Plánuje stávající vedení města něco takového? Pokud by to dávalo smysl, tak by samozřejmě dávalo smysl se zadlužit kvůli nějakému investičnímu projektu, který by přinesl velké benefity pro Prahu. Ale momentálně musíme mít ještě na paměti to, že je tady daný ze zákona ten takzvaný dluhový strop. My jsme momentálně v polovině toho dluhového stropu a pokud se díváme na ty velké stavby, které Praha potřebuje, tak ty vlastně významně přesahují ten limit toho dluhového stropu. To znamená, my se nemůžeme teď začít nějak bezhlavě zadlužovat. Podle některých opozičních politiků by ale Praha udělala dobře, kdyby si peníze na důležité projekty půjčila už nyní. Rozpočet města a náklady města jsou takové, že je potřeba v mnoha případech je rozložit v čase. A to rozložení v čase lze udělat jenom úvěrem. Praha má takový rating, že má ty úvěrové možnosti skutečně obrovské. Je jedno z nejúspěšnějších měst v celé Evropě v těchto otázkách a měla by té věci využívat. Za pár let, až bude krize, budou peníze daleko, daleko dražší. Stávající koalice o čerpání úvěru v současné době nemluví. Primátor hlavního města Zdeněk Hřib ale nevylučuje ani to, že by si město v budoucnu mohlo půjčit například na stavbu metra D. Tam bude záležet na tom, jak ta stavba bude pokračovat a podle toho uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Ta finanční situace města závisí i na tom, jak funguje ekonomika České republiky. Metro D je jednou z největších investic, které Prahu čekají. Celkem má nová linka metra vyjít město na zhruba 40 miliard korun. Natálie Forsterová, Televize Praha.